nebo z druhého Polska, takže na dálku jim posíláme svoje pozdravy. Titul čestný občan není z těch, který sebou nese slávu a peníze. Uděluje se za zásluhy pro blaho města. Je to možnost, jak může město projevit svou úctu a vděčnost. Čestné občanství bývalo navrhováno a schvalováno obecním, později městským zastupitelstvem. A kdy jindy by město, městská rada, vůbec všichni mohli udělit další tituly, čestné tituly, než na této slavnosti před zraky a slechy vás všech. Proto poprosím pana starostu, jestli může dojít k aktu udělení právě titulu městského téměř nejvyššího čestného občana tohoto města. Zastupitelstvo města Frýdlant nad Ostravicí udělilo čestné občanství města panu Ralfu Ridiveru Hodalovi za vznik partnerství mezi městy, která nesla nebo nesou název Frýdlant, a za materiální pomoc pro domov pro seniory ve Frýdlantě nad Ostravicí. Je předán nejenom čestný dekret, ale taktéž dílo mistra, ale to už určitě pan starosta řekne sám. Vzhledem k tomu, aby si pan Ralf pamatoval na tuto chvíli, mu město věnuje grafické listy Ferdiše Duše Dolů Váhom. Ich bedanke mich sehr herzlich. Ich weiß gar nicht, wie ich diese Ehre überhaupt umsetzen kann. Takže děkuji vřele a vůbec nevím, jak to mám realizovat. Mir ist dieser Ort, Frýdlant Ostravice, seit Jahren ans Herz gewachsen. Město Frýdlant nad Ostravicí mi přirostlo k srdci už před několika lety. 96 haben wir den ersten Zusammentreff gehabt und die Folgejahre war ich jetzt mittlerweile 9-mal hier. Takže v roce 96 jsem tady byl poprvé, měli jsme první setkání a od té doby jsem tady už byl 9krát. Und ich bedanke mich beim Rat der Stadt und vor allen Dingen bei den Bürgern der Stadt für die herzliche Anteilnahme und für die Ehrung, die ich heute bekommen habe. Und ich werde sehen, dass ich das gut umsetzen kann. Děkuji velmi radě města, že mi udělila tento titul čestného občana. Danke sehr. Děkuji moc. Takže sláva městu, sláva všem, kteří se na jeho slávě podílí. Ich habe als Gast ein historisches Bild von unserer Stadt Frýdlant im Landkreis Göttingen, Niedersachsen, mitgebracht. Das zeigt die ehemalige Burg Frýdlant von der Zeit des 30-jährigen Kriegs von Wellenstein. Das ist überreichend. Jako host jsem přinesl pro město Frýdlant dárek historického obrázku Frýdlantu v dobové rytině počítám. Takže ještě jednou sláva dnešnímu dnu. Zastupitelstvo města Frýdlantu nad Ostravicí rozhodlo usnesení číslo 12 ve 12. schůzi o udělení čestného občanství města Frýdlantu nad Ostravicí panu Wilfriedu Erwinu Ottoblokovi za vznik partnerství mezi městy, která nesla nebo nesou název Frýdlant, a za materiální pomoc pro domov seniorů ve Frýdlantě nad Ostravicí. Takže samozřejmě taky dostane sérii kreseb Ferdiše Duši Dolů Váhom.
Vážení pánu starosta, milí občané města Frýdlantu nad Ostravicí. Srdečně vám děkuji za vaše milé pozvání na oslavu předažitého výročí nabytí městských práv váženému města. Zároveň mi dovolte, abych vám vyřídil srdečně pozdravy od občanů města Frýdlant-Mecklenburg. Jsem velmi rád, že mohu opět navštívit vaše krásné podhorské město. Děkuji. Nože, pánové a dámy, dost bylo slov. Myslím si, že zadosti učinění této krásné velké chvilky dosáhlo vrcholu. Pánové, dámy, já vám děkuji. Běžte si projít dnešní jarmark, zajděte do městských mázhausů, dejte si dost pivečka, jídla, dobrých klobásek, které tady určitě krásně voní. Nože, ještě jednou potlesk pro městskou radu, pro pány radní, pro pana starostu, místo starosty, pro velevážené hosty. Děkuji. Ještě jednou, ať žije toto město, ať žijete vy všichni komedianti opět na scénu.